pánové, jsme krátce před přistáním na letišti ve Vilniusu. Ještě jednou si zkontrolujte své bezpečnostní pásy. Děkujeme vám. Ladies and gentlemen, as you are just about to enter the Vilnius airport, please make sure once again that your seatbelt is properly fastened. Thank you. Dámy a pánové, vítáme vás na letišti ve Vilniusu. Zůstaňte prosím připoutáni na svých místech, dokud letadlo zcela nezastaví a nezhasne světelný transparent. Připoutejte se, děkujeme vám. Věnujte prosím zvýšenou pozornost při otevírání zavazadlových schránek nad vašimi hlavami. Jízdní čas je momentálně 15 hodin a 5 minut. To znamená, že časový rozdíl mezi Prahou a Vilniusem je plus 1 hodina. Dámy a pánové, ještě jednou se vám chceme omluvit za zpožděný přílet našeho letadla, který byl způsoben rušením jednoho z našich cestujících a vyhledáváním jeho zavazadla. Dámy a pánové, děkujeme vám za pochopení této situace a vaši trpělivost. Teplota na letišti ve Vilniusu je 24 stupňů Celsia. Dámy a pánové, loučíme se s vámi a děkujeme vám, že jste si pro vaši cestu vybrali služby českých aerolinií Air France, členů aliance SkyTeam a maďarské letecké společnosti Malé. Přejeme vám hezký pobyt zde ve Vilniusu a ještě jednou vám děkujeme a nashledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Vilnius Airport. Please keep your seatbelts fastened. And the plane has come to a complete stop and the fasten seatbelt signs have been switched off. Thank you. Pay special attention when opening the overhead.
Dámy a pánové, jsme krátce před přistáním na letišti ve Vilniusu. Ještě jednou si zkontrolujte své bezpečnostní pásy. Děkujeme vám. Ladies and gentlemen, as you are just about to enter the Vilnius airport, please make sure once again that your seatbelts are properly fastened. Thank you.